Drop it. Tak lidi, jsme všichni tady. Tenhle chlápek je náš nový zpravodajský seržant Steve Hawkins. Myslím, že už ho většina z vás viděla. Není to žádný zelenáč. Ví, jak má dělat svou práci. Možná líp než většina z vás. To se ještě uvidí. OK, takže k věci. Máme dost důkazů, které naznačují, že poblíž vede trasa Větkongu, která je součástí Ho Chi Minovy stezky. Narazili jsme v té oblasti na pár Kongů přenášejících zásoby, ale samotnou stezku jsme nikdy nenašli. Chci do oblasti poslat další průzkumný tým, který se pokusí lokalizovat předpokládanou trasu Větkongu. A chci, aby ten tým vedl tady Steve. A do prdele. Budeš sebou mít další 3 chlapy. Krokra, Deforta a tady seržanta Nuta. Bude ti dělat stopaře. Jeho celé jméno je Leduj Nut, ale my mu říkáme krátce Nute. Nazdar, Nute. Ahoj, Trunksi. Nut patří mezi nejlepší vojáky, které tady v táboře máme. Na většině misí ti bude dělat stopaře a průvodce. Vím, že nejsi nováček, ale neváhej se Nuta na cokoliv zeptat. Dokonce zná některé Větkongy osobně. Vážně? Já bojoval s Větmin proti Francouzi, ale já nelíbil komouši. Oni velká svině. My museli bojovat proti Francouzi, ne Větnamci. Ale oni chtěli bojovat i proti Větnamci, aby komouši šéfy od všech. Mně to nelíbilo. Šel jsem na jich a dal se k LLDB. Teda? Tady bude vaše přistávací zóna. Překročíte oblast severovýchodním směrem. V oblastech, které nepřítel pravidelně používá pro tranzit, často budují zásobárny. Pokud se vám podaří najít stezku, dívejte se dobře po těchto malých skladištích zbraní a jídla. Pokud cokoliv najdete, prohledejte to a pak vyhoďte do vzduchu C4. Vaše trasa vás zavede k řece Song Nong a nakonec do malé montaňářské vesnice. Ta patří kmenu horalů, kteří si říkají Bahnar. Snažíme se je přesvědčit, aby se přidali k programu CIDG. Promluv si s jejich náčelníkem, Nut ti bude překládat, umí jejich jazyk. Až dorazíte k vesnici, prozkoumejte okolí a ujistěte se, že tam nikde není nepřítel. Jakmile si budete jisti, že je to bezpečné, zavolejte vrtulník. Doveze vesničanům darem nějaké jídlo a vás odveze zpátky na základnu. To zní dost jednoduše. Co palebná podpora? Žádná. V okolí by mohli být civilisté. Pokud se to opravdu nepodělá, budete tam sami. Nechci zkazit naše vztahy s Horaly několika špatně zamířenými granáty z těžkého minometu. Rozumím, pane. Hodně štěstí, Steve. Hornstre, ty si k tomu chtěl něco dodat? Ne, pane, jenom jsem přemýšlel, co budu dělat, abych dneska nechcipnul nudou. Jestli mě nechcete pustit ven na patrolu, tak mě vždycky můžete... Ty, Hornstre, zkontroluješ všechny zbraně ve zbrojnici. Vezmi si Bronsna a pár CIDG. Budete to mít za chviličku. Ano, pane. Hodně štěstí, chlapi! Dávejte na sebe bacha! I to zvládne, Váško! Půjdeme na severovýchod a budeme hledat stopy po Charlie. Veď nás, Nute. Tak, Nute, jdeme. Pokračuj směrem ke kanionu. Zavolej Vášku.
Manhet, mám tě daný. Bojuj to dát. Pořadu. Skoro ty bastardy cítím.